Dámy a pánové, vážení přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal v hudebním sále Kulturního domu Písek. V tomto předvánočním čase jsme pro vás připravili unikátní koncert Tichá noc Písku, ve které se představí orchestr Virtuosity Písek pod vedením dirigenta Oldřicha Vlčka. A jsem rád, že jste se připojili prostřednictvím našeho kanálu na YouTube, popřípadě na Facebooku, abyste s námi společně tento koncert mohli sledovat. Zároveň mi dovolte, abych v tomto čase vám popřál samozřejmě hezké Vánoce, hodně štěstí a zdraví do nového roku a také vyjádřil naději, že v příštím roce se situace natolik udobří, že se budeme opět setkávat společně na akcích, ať už tady v Kulturním domě, nebo v divadle, nebo i na jiných místech v Písku. Příjemný zážitek. Thank you.
Mino Park, která přednesla teďka nádhernou arii Georga Friedricha Händla, nám předtím přinesla pátou svíčku do adventního věnce, protože na adventním věnci jsou vždycky čtyři červené svíčky. Jsou to symboly pokoj, víra, láska a naděje. A ta pátá svíčka by měla být bílá a to je symbol Ježíška. A to je symbol zítra. Zítra nás čeká Ježíšek, takže nezapomeňte všichni zapálit tu pátou bílou svíčku na adventní věnci. Další solistkou toho dnešního koncertu je Bohdanka Tesařová, která vám přednese druhou větu z nádherného koncertu. Je to autor, italský autor Marcello a možná, že si vzpomenete na to, že to bylo z filmu Benátský anonym. Bohdanka Tesařová.
přichází poslední dvě skladbičky toho dnešního vánočního setkání, kde se vám představí obě solistky, ať už je to zpěvačka z Koreji, Minho Park, a nebo hoboistka, slečna Tesařová. A budou to skladby Panis Angelicus a závěrečná skladba, podle které je také nazván celý ten dnešní koncert, je to Tichá noc v Písku. My vám přejeme, všichni členové Virtuozy Písek, vám přejí požehnané Vánoce a pevné zdraví do nového roku a mějte se moc hezky a zítra nezapomeňte zapálit pátou svíčku.
Děkuji.